why we are unable to recite the holy name Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. What is his name? Joachim. Krishna Chaitanya Das. Krishna Chaitanya Das. So how she is looking very strangely. He is. Okay. So, though it is only one way to recite the holy name, to do Sankirtanam, and through this a person can be delivered from this material world. Existuje způsob, jak zpívat svatý jméno a dělat sankirtan, aby byl člověk osvobozený z tohohle světa. Still, we are unable to recite the holy name and to do Nama Sankirtanam. Přesto nejsme schopni zpívat svatý jméno a dělat náma sankirtan. Why? What is the root cause? Proč? Jakou Of to má this. příčinu? So, here, Prahlad Maharaj, by the story of Prahlad Maharaj, we can understand. Skrze příběh Prahláda Maharádže to můžeme pochopit. In Srimad Bhagavatam, there is mention about two kind of activities. Ve Šrímad Bhagavatamu jsou zmiňované dvě činnosti. One is auspicious activities, another is inauspicious activities. Příznivý a nepříznivý činnosti. How we are getting the result of inauspicious activities, Jak získáváme výsledky těch nepříznivých činností? and how we are getting the result of auspicious activities? A jak získáváme výsledky těch příznivých činností? What is the root cause of this both activities, of auspicious and inauspicious activities? Jaká je kořenová příčina těch příznivých i nepříznivých činností? Then it is telling the two root cause. One is Mahat Kopam. Jsou dvě ty kořenové příčiny. Jedna je Mahat Pápam. Mahat Kopam means Mahat means the exalted devotees. Mahat znamená vznešený odaný. Kopa means anger, but unhappy. Unhappy. Ne papam. What was the word? Kopam. Jo, kopam. Hněv, naštvání. So, by the unhappy of the exalted devotees, Tím, že jsou that they are happy or we are unhappy with them. huh? Who is that? Yes, but if the sadhus will be unhappy, Jo, když ty sádhuové jsou nespokojení, or by the anger of the sadhus, anebo hněvem těch sádhů, we are getting the result of inauspicious activities. získáváme výsledky těch nepříznivých činností. How? Jak? There is an example Je jeden příklad. about Prahlad Maharaj and Hiranyakashipu. Prahlad Maharádž a Hiranyakashipu. You know, both are in one dynasty. Oba jsou v jedné dynastii. Prahlad Maharaj from Hiranyakashipu. Prahlad Maharádž je Hiranyakashipu. But the bhavam is different, both of them. Ale oba dva mají úplně jinou bhávu. You know, Hiranyakashipu is full opposite of devotion. Hiranyakashipu nemá ani kapku odanosti. And Prahlad Maharaj is full inclined to the devotion. A Prahlad Maharádž je plně inklinovaný k odanosti. How it is possible? Jak je to možné? Due to this. Je to právě One kvůli person, tomu. now Hiranyakashipu is cursed by the devotees. Hiranyakashipu a odaný prokleli. And Prahlad Maharaj is blessed by the devotees. A Prahlad Maharádž byl naopak odaným a požehnaný. So by the blessing of devotees and by the cursing of devotees, a person can get easily the result of inauspicious activities and the result of auspicious activities.
Takže prokletím nebo požehnáním oddaných člověk může získat výsledky příznivých nebo nepříznivých You know, činností. there is Chatusan, 4 Kumaras. 4 kumárové. So, by the course of the Sanak 4 Kumaras, A jejím Jai prokletím. and Vijay get down as a form of Hiranyak and Hiranyakashipu. Jejich prokletím Jaya a Vijay spadly do tohoto světa jako Hiranyaksha a Hiranyakashipu. And due to the course of devotees, Kvůli kletbě oddaných. the mind become bewildered, Jejich mysli se pomátly. and all the inauspicious thinkings A všechno arises in their mind. nepříznivý smýšlení začalo vyvstávat v jejich mysli. And you think about Prahlad Maharaj. A když se He pomyslíte is na blessed by Maharádže, Narad Muni, tak jemu požehnal Nárada Muni. and by the blessings of the devotees, A požehnáním oddaných the auspicious thinkings arises in the mind of Prahlad Maharaj. v jeho mysli automaticky vyvstává příznivý přemýšlení. You think about Saubhari Muni. Soubhari Muni. Saubhari Muni. So, due to the offense, Hare Krishna, due to the offense unto the lotus feet of Garuda Maharaj, Kvůli přestupku, Garuda, aha, protože udělal přestupky proti Garudovi. Garuda Dev. You know, so many years he was making austerity inside the water. On dělal spoustu let odříkání ve vodě He has no any sins. a nic neměl. Sin. Jo, neměl žádný hříchy. And nothing. He is full pured. Je zcela čistý. Still, his mind become bewildered. A přesto se jeho mysl rozrušila. Why? Proč? Due to the offense unto the lotus feet of the devotees. Protože udělal přestupky proti lotosovým nohám oddaných. And he lost all the result of auspicious activities. A přišel o výsledky všech svých příznivých činností. And he got the result of inauspicious activities. A získal výsledky nepříznivých činností. That's why his mind became bewildered and he wanted to marry. A proto jeho mysl se rozrušila a chtěl se oženit. Same thing we can think about Ramachandrapuri and Ishwarapuri. To stejný je s Ramachandrou Purim a Ishvarou Purim. Ishwarapuri, he was blessed by Madhavendrapuri. Ishvarovi Purimu požehnal Madhavendra Puri. And Ramachandrapuri was cursed by Madhavendrapuri. Both are disciples of Madhavendrapuri. A Ramachandru Puri ho naopak proklal, přitom oba jsou jeho žáky. So due to this, the auspicious activities, the result of auspicious activities arises in the mind of Ishwarapuri. Proto jako výsledek těch nepříznivých činností ty nepříznivé myšlenky vyvstaly v hlavě toho Ramachandry Puriho. Ishwarapuri. No. Auspicious. Ha. Jo, tak pardon, příznivé myšlenky v mysli Ishvary Puriho. And the result of inauspicious activities arises in the mind of Ramachandrapuri. A naopak u Ramachandry Puriho zase vyvstaly ty následky těch nepříznivých činností. That's why he could not feel bad to find the faults of the Supreme Personality of Godhead, Šraman Chaitanya Mahaprabhu. Proto nemohl přijmout nejvyšší osobnost božství Chaitanya Mahaprabhu. And what about others? A co to pro ostatní? And due to the result of auspicious activities, the Supreme Personality of Godhead, Lord Chaitanya Mahaprabhu, surrendered unto the lotus feet of Ishwarapuri. A díky právě těm příznivým činnostem Ishvary Puriho se mu Chaitanya Mahaprabhu odevzdal. So, we all the human beings My všichni jsme lidi. are getting these two activities. Two activities. Maybe auspicious or dva maybe druhy inauspicious. činností. Dobrý činnosti a špatný činnosti. Příznivý a nepříznivý. So, how we can understand I have the result of good activity, auspicious activities, or I have the result of bad activities?
Jak můžeme pochopit, jestli máme výsledky příznivých nebo nepříznivých činností? According to the motion of our mind, Podle pohybu naší mysli. where our mind is going. Kam naše mysl směřuje? Our mind is going to do bad activities or good activities. Směřuje k dobrým nebo ke špatným činnostem? If someone forcing me to do bad, but my mind is not doing this or not receiving this, Když mě někdo nutí dělat něco špatného, ale moje mysl to nebere. or myself, I am not inclined to do bad activities, A nebo já sám nejsem inklinovaný dělat špatné činnosti. then easily I can understand I have blessed by devotees. Maybe this life or maybe another life. Tak snadno můžeme pochopit, že jsme byli požehnaný vodaným, ať už v tomhle nebo v příštím životě. Because it depends not only this life. Protože nejde jenom o tenhle život. Who is getting this kind of activities, maybe life after life. Tyhle ty činnosti opakujeme život po životě. So suppose this life I could not do any offense onto the lotus feet of devotees. Dejme tomu, že v tomhle životě jsem neudělal žádný přestupky proti lotosovým nohám Still my vodaným. mind is bewildered and going to do bad activities. Ale přesto moje mysl je rozrušená a mám sklony dělat špatné činnosti. Then it indicates me Tak to indikuje, in previous life definitely I get offense onto the lotus feet of the devotees. že v nějakých minulých životech jsem rozhodně udělal přestupky proti lotosovým nohám vodaných. Suppose my mind is doing good activities and this life I could not do any good activities. Dejme tomu, že v tomhle životě jsem nemohl dělat žádný dobrý činnosti. Then it could be understood in previous life I have blessed by devotees. Teda, že naopak dělám ty příznivé činnosti, tak z toho můžeme pochopit, že v minulém životě jsem byl požehnaný odanejma. Now question is what we can do now. Otázka je, co s tím? What is our responsibility in this life? Jaká je naše zodpovědnost v tomhle životě? Suppose I collected offense onto the lotus feet of devotees in previous life. Dejme tomu, že jsem nazbíral nějaký přestupky proti lotosovým nohám odaných v minulém životě. Due to this my mind is going to bad. A kvůli tomu moje mysl je špatná. What I have to do now? Tak co bych měl teďka dělat? I must have to full surrender onto the lotus feet of devotees in this life. Musím se v tomhle životě plně odevzdat lotosovým nohám odaných. And I must have to do more and more service. A musím dělat víc a víc služby. And I will try myself to satisfy the devotees. A musím se začít snažit uspokojovat vodaný. Then by the power of this kind of activities in this life, Pak silou těchto činností v tomhle životě slowly all the bad things will be removed. pomalu všechny ty špatné věci budou odstraněny. And how much it will remove A jak moc budou odstraněny, and good things will be gained to me. tak tolik dobrých věcí já zase získám. Suppose in previous life or maybe in this life, in previous life, I have done good activities and my mind is going, in this life my mind is going to do good things. Dejme tomu, že v minulých životech jsem dělal dobré činnosti a moje mysl šlape pěkně v tomhle Then what životě. can I do now? Tak co bych měl dělat? Again I have to do more and more to increase more and more these things. Musím dělat víc a víc, aby se tady tyhle ty dobré věci zvýšily. Then only it is possible to continue to do Sankirtanam Nam Jedině pak je možné Harinam. dělat Sankirtan, Harinam. Otherwise it is very difficult. Jinak je to velice těžký. So why we are unable to do Nam Sankirtanam? Takže proč nejsme schopni dělat Nama Sankirtan? Though there is no rule and regulations, I když on nemá žádný pravidla a příkazy. it indicates we have done more and more offense unto the lotus feet of devotees. Je to proto, že jsme udělali spoustu přestupků proti lotosovým nohám odaným. So it is more important for us. Only we must have to surrender to do service of the lotus feet of devotees. Proto je pro nás důležité, aby jsme se odevzdali službě lotosovým nohám odaných. We should not think like he is a exalted devotee, he is a middle class devotee, or he is a lower devotee. Neměli bychom přemýšlet jako tohle vznešený odanej, tohle průměrný odanej a tohle nějaký nízký odanej. Devotee means devotees. Odanej je odanej.
Sarva jive Krishna adhisthana jani. Because Krishna is living in everyone. Krishna žije v každém. So if Krishna is living in everyone, means they are devotees. Když Krishna žije v každém, to znamená, že všichni jsou oddaní. So like me, fallen soul, Jako já, pokleslá duše, we must have to try our level best to satisfy everyone. se musíme snažit, jak nejvíc můžeme uspokojit všechny. Then only Jedině potom we are able to do Nama Sankirtanam. budeme schopni dělat Nama Sankirtan. It is mentioned in scripture, Je v písmech zmíněný. who has done service to the deity Že ten, kdo slouží božstvu 100 years, po 100 let, he is able to do Nama Sankirtanam. tak je schopný dělat Nama Sankirtan. So how it is possible? Jak je to možný? It is only possible who has auspicious activities, maybe this life or maybe before lives. Je to možný jenom tím, že ten člověk dělá příznivé činnosti v tomhle životě nebo v That's minulém. why it is more important about offense. Proto je moc důležité dávat si pozor na přestupky. Not only devotees, Nejenom proti oddaným, for all human beings. ale proti všem lidem. Because everyone has Krishna in their hearts. Protože všichni mají Krišnu v srdcích. Then this is the remedy of our problem. Toto je lék na náš problém. Then only it will be very easy to do Nama Sankirtanam and to do all kind of spiritual activities. Jedině pak bude velice snadný dělat Nama Sankirtan a všechny další duchovní činnosti. You know Prahlad Maharaj, a great devotee, Prahlad Maharádž byl skvělý oddaný. and his guru is like Narad Muni. A jeho guru je Narada Muni. One day, when he has some rule and regulations, A jednou on uslyšel nějaký pravidla a příkazy. when he will go to worship Nrsimhadev, then nobody can enter inside this, Když uctíval pana Nrsimhadeva, tak tam nikdo nemohl or vstoupit. nobody can disturb to him. Nikdo ho nemohl rozrušovat. But when one day Prahlad Maharaj told to the gatekeeper, don't allow anyone or don't disturb me, I am going to worship Nrsimhadev. Jednoho dne Prahlad řekl tomu vrátnímu, aby tam nikoho nepouštěl, protože jde uctívat Nrsimhadeva. And he is worshipping Nrsimhadev, doing seva of Nrsimhadev. At that time Narad Muni came. On dělal Nrsimhadevovi sévu a uctíval ho a zrovna v tu dobu přišel Narada Muni. And the gatekeeper informed to Prahlad Maharaj, Narad Muni came. A ten vrátný informoval Prahlada Maharádže, že přijel Narada Then Muni. Prahlad Maharaj, wait, you give respect and you take care of my Gurudev Narad Muni, just I am coming. A Prahlad Maharádž říkal, tak ho pěkně uvítej a postarej se o něj a za chviličku přijdu. Already it must be going to finish this seva. On už končil tu svoji sévu. Then I will come very soon. Takže já za malou chvilku přijdu. And then the gatekeepers, other devotees, the followers of Prahlad Maharaj, they are taking care of Narad Muni, and very quickly he is going to finish the seva. Takže ty Prahlad Prahladovi následovníci se postarali o Náradu Muniho a Prahlad Maharádž rychle dokončoval tu svoji sévu. But when he was going to do prarthana, worshipping prayers, Když he is chtěl offering prayers, nabídnout nějaký modlitby, he forget himself. tak na ně zapomněl. When he forget himself, then how he can think about Narad Muni? He forgot himself? Yes. You mean what? Because when he inclined to the praying, Aha. Jo, pardon, takže úplně na všecko zapomněl, ne na ty modlitby, ale na všechno a tak si nespomněla i na Náradu Muniho. then it becomes so late. Ale tak For se Narad hrozně Muni. zdržel. Narad Muni told, okay, he knows very well about the devotion of Prahlad Maharaj. A Narada Muni si říkal, no on věděl o té Prahládové oddanosti. Without any anger, Bez jakýhokoliv hněvu. Narad Muni told, okay, next time I will come and I can meet. Narada Muni řekl, dobře, tak já přijdu příště. He not showed his anger to Prahlad Maharaj or nothing bad about Prahlad Maharaj. Vůbec neprojevil žádný hněv nebo neřekl nic špatného o Prahlad Maharádžovi. Still, Prahlad Maharaj get
offense onto the lotus feet of Narad Muni. Ale přesto Prahlad Maharádž udělal přestupek proti svým nohám Nárady Muniho. That's why it is very difficult to understand when we will cursed or when we will be blessed by Proto je velmi těžké devotees or anyone. pochopit, kdy budeme prokletí a kdy budeme požehnaný oddanýma So nebo due někým to jiným. this offense, Kvůli tomu přestupku Prahlad Maharaj's mind become bewildered. mysl Prahláda Maharádže byla rozrušena And his activities full changed. a jeho činnosti se úplně proměnily. Suddenly he is thinking, Prahlad Maharaj, he is thinking, to whom I am worshipping. Najednou si Prahlad Maharádž říkal, koho to vlastně uctívám. See, before he was full inclined to pray the Nrsimha Dev, Předtím on byl zcela přitahovaný uctívání Nrsimhadevy and he forgot himself. a úplně na sebe zapomínal. He has no consciousness about body. Vůbec neměl nějaký tělesný vědomí. But now after this kind of action, Ale potom, co se událo tady tohle, his mind become full changed and he is thinking to whom I am going to worship or I am worshipping. tak jeho mysl byla zcela proměněná a říkal si, koho to vlastně uctívám. He is the offender unto my father. Vždyť He is a killer of my father. on vlastně zabil mýho otce. And he is an enemy of our dynasty. Vždyť je nepřítel naší dynastie. Still I am going to worship. A přesto ho uctívám. I am a rascal. Já jsem pěkný I must have darebák. to take care of our dynasty. Já se přece musím v první řadě postarat o naši dynastii. So then he called all the soldiers. A tak zavolal všechny vojáky. Come and arrange for fight. Pojďte a připravte se na boj. And not only this stopped by Prahlad Maharaj. A He is nejenom continuing. On pořád pokračoval. And he is asking, where is this enemy who has killed my father? A dokonce říkal, kde je ten nepřítel, který zabil mýho otce. Someone told, the minister told, he is living in Badrinath. A ministři řekli, on žije v Badrinátu. And without let of a single minute, Aha, a bez meškání. he started to go Badrinath On se with vydal full do of Badrinátu soldiers. s velkou skupinou vojáků. Then Bhagavan Narayana, he is laughing. Oh, how his mind become changed. A Bhagavan Narayan se smál, jak je možný, že se jeho mysl takhle změnila. Prahlad Maharaj is telling full opposite things about Nrsimha Dev, about God. Že Prahlad Maharádž říkal přesně opačné věci o And Nrsimhadevovi, he is showing all kind of activities like an enemy. a choval se jako nepřítel. Then Bhagavan Narayan, he is thinking, oh, it becomes enough. Bhagavan Narayan si říkal, to už stačilo. So then it should not be more Už by to nemělo dál pokračovat. for Prahlad Maharaj. Prahlad Maharaj. When Prahlad Maharaj reached in Badrinath Takže když area, Prahlad Maharaj dorazil do Badrinátu, then Narayan Bhagavan, he as a form of one thin old Brahmin, tak Narayan v podobě nějakého Thin old starého hubenoučkého bráhmina he was collecting some dry wood tam sbíral nějaký suchý dřevo and he is trying to make bundle. a snažil se z toho udělat otep. But he is unable to bind a bundle. Ale nebyl schopný tu otep svázat. Very difficultly he bound it. Šlo mu to velice těžko. And he is trying to take off this bundle. A snažil se zvednout tu otep, But he is unable to take up. ale nebyl schopný ji zvednout. In meanwhile, Prahlad Maharaj reached there. Zatím Prahlad Maharaj tam mezi tím Still dorazil. Prahlad Maharaj is a devotee. A Prahlad Maharaj je oddaný. That's why his mind become little changed. Because Proto Narayan Bhagavan, mysl he is se trošku he is změnila. wanting to give blessings to Prahlad Maharaj. Protože Narayan se snaží požehnat Prahladovi Maharájovi. Then Prahlad Maharaj thinking, oh, he is an old person. So let us go to help him. Tak Maharáj si řekl, jo, to je nějaký starý pán, já mu pomůžu. So he himself came Takže on sám přišel to that old thin Brahmin. k tomu starému vyhublýmu And he bráhminovi. asked, oh, you are living in my area, A řekl, in my country. ty žiješ v mém království.
Still you have this kind of problem? A přesto máš takovýhle problém? How it is possible? Jak je to možný? Because nobody is getting problem in my V mém království nikdo in nemá my problémy. country. Then he's telling, okay, can I help you? A pak mu řekl, dobře, můžu ti pomoct? Then the Brahmin telling, Brahman no, I odpověděl, don't need any help from anyone já nepotřebuju ničí pomoc od nikoho. because I am a tapasvi. Já jsem tapasví. So today you can help me. Tomorrow who will help you? Dneska Who will mě- help me? Dneska mě můžeš pomoct, ale kdo So mě I pomůže zítra? don't need any help. Takže já žádnou pomoc nepotřebuju. Then Narayana Bhagavan, the Brahmin telling, Ten Brahman pak Prahlad Maharaj, Prahlad Maharádž řekl, no, don't worry. I want to help you. neboj se, já ti chci pomoct. Then, no, I don't need help from you. A řekl, ne, já od tebe fakt žádnou pomoc nepotřebuju. Then Prahlad Maharaj telling, forcefully he is telling, no, at least once, please give me chance to help you. Tak Prahlad Maharádž řekl, prosím, aspoň jednou mě dej šanci ti pomoct. Then the Brahmin telling, okay, if you want, you can help. Just you pick up this bundle and keep on my shoulder. Brahman řekl, no tak dobře, tak prosím tě zvedni tu otep a hoď mi ji na ramena. Na Then záda. Prahlad Maharaj with left hand. Prahlad Maharádž Because the bundle was not so much, very small bundle. Nebyla to moc velká otep, byla relativně malá. And that's why Prahlad Maharaj used his left hand to pick up that bundle. Proto Maharádž použil levou ruku, aby ji zvednul. But he could not. Ale nešlo to. Then he used his right hand, both hand he used. Tak použil i druhou ruku. Still, Prahlad Maharaj was unable to pick up that bundle. Ale pořád Prahlad Maharádž nebyl schopný zvednout tu otep. Then Prahlad Maharaj used his all power to pick up that bundle. Prahlad Maharádž použil veškerou silu, aby tu otep zvednul. So the bundle with the ground came up 4 fingers, came up A tak se ta otep zvedla o 4 prsty. from the head of Anantadeva. Cože? You know No. Anantadeva? Yes. I didn't understand what happened. Okay. You know Anantadeva is living in the Yes. ground floor. In down. Anantadeva je jakoby v zemi. So the earth is on the head of Anantadev. A ta země je na hlavě Anantadevy. Shesadev. So when Prahlad Maharaj used his all power to pick up the bundle, Takže když Prahlad Maharádž použil veškerou sílu, aby tu otep zvedl, that bundle could not free from that earth. tak ta otep byla k té zemi jako připevněná. But that earth with bundle come up from 4 fingers from the head of Shesadeva. Celá ta planeta země se zvedla o 4 prsty z hlavy Šešadevy. Is it clear? Je to jasný? Je. Yes. Then Prahlad Maharaj got senseless. A Prahlad Maharádž byl zbaven smyslu. Still, the bundle could not free from the earth's surface. Ale pořád se nezvedala ta otep ze země. Then the thin, powerless old Brahmin, Pak ten starý, malý hubený he bráhmin started to love him. se začal He smát. started to love. Začal se chechtat. You have no such power Říkal, ty nemáš to pick up one small bundle. Ty nemáš sílu ani na to, aby si zvedl jednu malou otep. How you are coming to fight with the Supreme Personality of A Godhead? chceš bojovat s nejvyšší osobností božství. Then Prahlad Maharaj, already when he got sense, then Lord told this. Prahlad Maharádž, když přišel ke smyslům, tak mu tady tohle to řekl Because bráhmin. Narayana Dev blessed him. Then he got sense. Jo, Narada ho požehnal a on přišel zase zpátky ke smyslům. Then he told, you have no such power to pick up this small bundle. How you are going to fight with Narayana Dev? A on mu říkal, ty ani nemáš sílu na to, aby si zvednul malou otep a chceš bojovat s Nárajanem. Then he understood. Pak pochopil. Oh. Then he understood. Yes. How my mind become bewildered?
Jak je možné, že moje mysl byla takhle rozrušená? How it is possible by me? How I am going to fight with the Jak se mi to Narayana mohlo Dev? stát? Co jsem si myslel, že půjdu bojovat s Narayanem? This is known as the power of offense. Toto je síla přestupku. That's why it is very, very careful for us, everyone. Proto si musíme my všichni dávat velký bacha. We will be try our level best Měli bychom se snažit co nejlíp. to do good for others. Dělat dobré ostatním. If we are unable to do good for others, A když nejsme schopni činit dobré at least we ostatním, should not do bad for others. tak aspoň bychom neměli dělat nic zlýho. This is the conclusion of To je our závěr katha. našeho kata. Any questions regarding Jsou this? nějaký dotazy? Tell me. My question. You mentioned that we should see everyone like a devotee, like every jiva. But I think it's like more like a vision of Uttamadhikari, but for the Madhyamadhikaris we should have like 4 different approaches. This Kripa, Maitri, Prema Maitri Kipopeksha. So did you mean that we should attain this like, we should behave more like Uttamadhikaris even now? See, Založíš si to? Jo, že vlastně Maharádž mluvil o tom, že vlastně řekl, aby jsme viděli každou džívu jako Krišnova služebníka, ale to je vlastně taková vize Uttamadhikáriho. Tím, co pro Madhyamadhikáriho doporučil ty 4 přístupy, Prema Maitri Kripa Upeksha, tak jestli teda jako on doporučil, jsme se chovali jako Uttamadhikári, jako už v naší situaci teď. see, my Guru Maharaj telling always, Můj Guru Maharádž to vysvětluje. Trunadapi sunicena tarorapi sanstana. Everyone knows this sloka. Každý zná tuhle šlouku. We are discussing, or I am discussing about me, or we are discussing about us. Diskutujeme o nás. Because when a person is going to do sadhan, Protože když člověk dělá sadhanu, or when a person is going to get the lotus feet of the God, když člověk God, Supreme Personality of Godhead. má dosáhnout lotos svých nohou Pána, See, he must have to think, I am the fallen soul. tak si musí myslet, že je pokleslej. Why? Proč? Though if he has all good qualities, Pokud má všechny dobré vlastnosti, still Přesně. he have to think, si musí myslet, I am the fallen soul. že je pokleslá duše. And I am is only one. No other persons are available in this material world. Že já jsem ten nejpokleslejší v celém hmotném světě. Then only Jedině it is potom possible je možný to give respect to others. vzdát úctu ostatním. If I will think I am a Madhyama Vaishnava, or I am a Uttam Vaishnava, or I am a Kanishta Vaishnava, it is very difficult Když si to budeme give respect everyone. říkat, že jsme Madhyama nebo Uttama Vaishnava, tak bude velice těžký vzdávat úctu všem. You know, once I heard some one exalted devotees, he told about Srila Bhakti Pramod Puri Goswami Maharaj. Jeden vznešený odaný vyprávěl o Bhakti Pramod Puri Goswami Maharádžovi. Because till the last breath of Bhakti Pramod Puri Goswami Maharaj, Protože ten až do svého posledního dechu he was worshipping the Shaligram. uctíval šalagram. So one Acharya told, he is a Kanishta Vaishnava. Jeden odaný řekl, on je Kaništa Vaishnava, Because he is worshipping still he is worshipping the Shaligram. protože pořád uctívá šalagram. Then some disciples of Srila Bhakti Pramod Puri Goswami Maharaj, A they are unable to tolerate. pak žáci Bhakti Pramod Puri Goswami Maharádžovi Because byli they schopni told to he is a tolerovat, Kanishta Vaishnava. protože o něm bylo One, řečený, že je Kaništa one Vaishnava. great Acharya Jeden velký who is blessed by Srila Bhakti Siddhanta Saraswati Thakur Prabhupada, acharya, který je požehnaný Bhaktisiddhantem Sarasvatým Prabhupádou, and another Acharya telling he is a Kanishta Vaishnava. říká, že je Kaništa Vaishnava. So how it is possible to tolerate for a disciple of him? Jak to jeho žáci mohli tolerovat? That's why they became very angry. A tak se velice naštvali. Still they could not tell anything. Ale stejně nemohli nic říct. Anyhow, this message reached to Srila Bhakti Pramod Puri Goswami Ale Maharaj. došlo to až k Puri Maharádžovi. When he listened to this, A když ten to slyšel,
with full of joyful mood, he started to dance. tak se radostně roztančil And he became very happy, very a happy. byl velice šťastný. Very happy he became. And he told, yes, still now I was thinking I could not be a Vaishnava. A řekl, až doteď jsem si myslel, že nemůžu být Vaishnava. Now I am going to die. Ale teďka umřu Still now I could not be a Vaishnava. a nebudu Vaishnava. And I was crying always to the God. A pořád jsem plakal k Bohu. How I can be a Vaishnava? How Jak I se can můžu be a stát Vaishnava? Vaishnavou? How I can be a Vaishnava? But one great Acharya Ale jeden velký stilled me, acharya prominated me, shielded me. I am a Kanishta Vaishnava. Means I became a jsem Vaishnava. Kanishta Already I came in the line znamená, of Vaishnava. že jsem se stal Vaishnavou. So what we can think about this? Takže co si o tom můžeme pomyslet? That's why if I am thinking I am a Vaishnava or I am a Madhyam Vaishnava, I am a Uttama Vaishnava, I cannot be get the Trunada Vishunichana Bhava. Když si budeme myslet, že Not jsme possible. pokročilí Vaishnavové, tak nedokážeme dělat to Trinata Pisunčena. Once my Guru Maharaj told, Jednou můj Guru Maharádž řekl, maybe I am remembering 2000 or 2001 when he was prepared to come aboard. že to bylo v roce 2000 nebo 2001, kdy se připravoval jet na západ. In Vrindavan, Ve he called Vrindavanu. all the disciples Tak tam byli všichni jeho žáci. and he made one meeting. Bylo tam setkání všech žáků. And first word of my Guru Maharaj was this: A první slova mýho Guru Maharádže byla, I am your servants. já jsem váš služebník. So it is my servant. The duty of a servant is to do service. A mojí povinností jako služebníka je vám sloužit. So to speak my service. So I am a servant. So my service is to speak you something. Já jsem služebník, takže mojí službou je s váma mluvit. That's why I am requesting you all. Proto vás všechny žádám, nebo na vás mluvit, proto vás všechny žádám. You must have to get together Aby jsme se tady sešli and with mutual understand se vzájemným pochopením. and do service each other without any quarrel. Vzájemně si sloužili bez jakýkoliv hádky. So why he told like I am a servant Proč říkal, že je služebník of you all? nás všech? I am a servant of you all. It is my duty to serve. My service is to speak you A že or advise you. jeho služba, jeho povinností je sloužit a jeho služba je promlouvat. That's why without this Trunadapi, Bez Sunichan, toho Trináda Pisunčena it is very difficult to give respect to everyone. je velice těžký vzdávat všem úctu. So what about Vaishnava? Takže co Vaishnavové? For everyone. Jo, nejenom Those are non-Vaishnava also. Vaishnavům, ale všem. Because Krishna is living in everyone. Protože Krishna žije ve všech. That's why we have been listening again and again from the lotus mouth of the devotees. Proto znovu a znovu posloucháme z lotosových úst If you are oddaných, unable to give respect or to do good things for others, že když nejsme schopní vzdávat úctu ostatních a činit jim at dobro, least you should not do bad for them. tak bychom jim aspoň neměli škodit. Then it will be also good for us in future. Pak to pro nás bude taky dobrý v budoucnu. Okay. Any other questions? Jsou nějaké další otázky? Was, you mentioned this Sabhari Muni was offending Garuda. What is the Leela of this? I don't remember this Leela. Okay. Přeložíš si to? Co za Leelu Sabhari Muni urazil Garudu? Once, mostly the Garuda is coming where Sauhari Muni was making austerity in the inside of water. Garuda přilítal tam, kde ten jak se jmenuje? Sabhari? Saubhari Muni, Saubhari kde dělal Muni. to odříkání v té vodě. Then Garuda is coming in that ocean A and Garuda tam přilítal in that river and he is taking fish. k té řece a lovil tam ryby. You know, fish have a family. A ty rybičky mají rodinu. When you go to ocean or rivers, then you can see a group of fish. Když přijdete They are dancing, k playing, řece going nebo here, there. oceánu, tak tam vidíte ty skupinky těch ryb, jak tam plavou. This is Hejna. called like their families.
To je v podstatě taková jejich The rodina. fish like so much to get together and do all things. Rybičky se rádi sdružují a dělají všechno spolu. But when Garuda is coming and taking one fish, Ale když tam přijde Garuda nějakou tu then rybu the loví, other members of the fish, tak všichni they ty become ostatní very členové disturbed. té rodiny ty to velice rozruší and their happiness go away. a nejsou šťastní. Saubharimuni looking this unhappiness of these fishes, A Saubharimuni viděl to neštěstí těch ryb. he is thinking why? Because before they were very happy and they were playing each other very nicely, but why now they are unhappy? On říkal, že předtím byli šťastní a hezky si hráli a teďka vypadají velmi nešťastně. And then he started to search. Tak potom začal pátrat. Then he understood the cause of unhappy of the fishes is Garuda. A pochopil, že Garuda je příčinou neštěstí Then těch one ryb. day, A tak jednoho dne Saubharimuni waiting for Garuda. When Garuda came and took one fish, si ten Saubharimuni na Garudu počkal a když Then Garuda Saubharimuni- ulovil rybu, Saubharimuni, with full of humble, tak he Saubharimuni mu refused pokorně it. řekl, He refused to Garuda. ho pokorně pokáral Don't do this. a řekl, nedělej to. Then next day again Garuda came and did same thing. A další den Garuda zase přiletěl a udělal to samý. Then Saubharimuni requested, Tak Saubharimuni ho požádal trying to stop him. a snažil se ho zastavit. But when again Garuda came next day, Ale když další den se to stalo znova, then Saubharimuni told, if you will come again, then I will curse you. tak Saubharimuni řekl, že pokud to uděláš znova, tak já tě prokleju. Then from that day, Garuda stopped to come there. Od té doby tam Garuda přestal chodit, lítat. Because Saubharimuni told this, if you will come, I will curse you, disrespected him. Due to the disrespect to Garuda, Kvůli té neúctě ke Garudovi, Saubharimuni got offense. ten Saubharimuni udělal přestupek. Now there is one question. A přichází otázka. Saubharimuni did some wrong things. Udělal Saubharimuni něco špatného? Did Saubharimuni do any wrong things? Udělal Saubharimuni něco špatného? Yes or no? Ano nebo ne? No. Ne. Still he got offense. Ale přesto udělal přestupek. Here he thinking, because Garuda is a Siddha devotee, Garuda je siddha odanej. but Saubharimuni is Sadhaka devotee. A Saubharimuni je sadhaka odanej. Saubharimuni becomes Siddham by doing sadhan. Ten Saubharimuni se stal odaným skrze tu sadhanu. But Garuda is a Nitya Siddha Ale Garuda Vaishnava je devotees. Nitya siddha Vaishnava. That's why Saubharimuni got offense onto the lotus feet of. Proto Saubharimuni učinil přestupek proti lotosovým nohám Garudy. Okay. Okay, thank you. Any questions, other? Mean Avatar Prabhu? Any questions? Prana Krishna Prabhu? Any? Okay. Okay. What are you thinking? Okay. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama. Okay. Oh, sure. Not so loud. Okay, okay. Now it. Okay, only 15 minutes, eh? It's okay. Okay. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare,
Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hari Bol, Hari Bol, Nitai Gaura, Hari Bol, Nitai Gaura, Hari Bol, Hari Bol, Nitai Gaura, Hari Bol. That's why our question was, we started from Harinama. So, Harinama is very difficult to do. Harinám je velmi těžký dělat. One exalted sadhu told, Jeden vznešený sádu řekl, in between all the activities, že mezi všema činnostma the difficult activities to do Harinam. It is very difficult že je velice do těžký Harinam. dělat harinám. So, who wants to do good way Harinam properly, Kdo chce dělat harinám správně a dobře, he must have to do service of the Vaishnavas. tak musí sloužit Vajšnavu. Any Vaishnava means Vaishnava. Vajšnava znamená Vajšnava. Uttama, no Madhyama, no Kanishta. Nekouká se na to, jestli je to Madhyama, Uttama nebo Kanishta. And what about Vaishnava? Also for every living beings. A nejenom Vajšnavům, ale všem živým bytostem. So this will be help us to chant in proper way. To nám pomůže správně zpívat. Then only we can get the blessings of Harinama A jedině tehdy můžeme získat and the požehnání blessings of harinámu the devotees. a By the požehnání power of the odaných. devotees' blessings, Silou požehnání odaných. we will be able to chant holy name. My budeme schopni zpívat svatý jméno. That's why it is very difficult to Proto chant holy je name. hrozně těžký zpívat svatý jméno. So it is very easy to speak. Harinam is very easy. Je velice snadný o tom mluvit. Who is doing Harinam, A ten, kdo dělá harinám, he can understand how it is difficult to chant Harinam. tak může pochopit, jak je to těžký zpívat svatý jméno. If we'll discuss about Haridas Thakur's Když budeme mluvit o Haridásu Thakurovi, Harinam activities, o jeho harinámu, then we can understand how it is difficult. můžeme pochopit, jak to je těžký. Okay, Haribol, thank you. Hare Krishna. Jai Guru Maharaj.